Tak já zdravím tady z Hvězdy. Jsem zrovna uprostřed svýho tréninku. A teďka tady je takový park, malinký fitness park. Vlastně tady to můžete vidět. Tak tady se občas třikrát za týden ničím. A jenom jsem se s váma chtěl podělit o to, že v té době dneska, kdy na nás média chrlí všechny ty negativní informace a co se všechno děje špatného. Občas si říkám, jak je to velká škoda, že se furt všude válčí, protože je tolik krásných míst na světě, kam se dalo jet, cestovat, a samozřejmě takový větší dobrodruzi cestujou. Samozřejmě jsou chytří a nalezou přímo do těch oblastí, kde se střílí a tak, až na pár extrémů. Ale to, co jsem chtěl říct tady v tom videu, je, že teďka tady, jak tady cvičím, tak tady přišli takový dva pánové, každý už měl děti, dvě nebo jedno, a tak tady zkoušeli taky nějaký cviky a taky s těma dětma. A bylo docela příjemné, když odcházeli, přestože jsme se vůbec neznali a viděli jsme se takhle poprvé úplně náhodně, tak když odcházeli, tak prostě řekli ahoj. Je to taková prostě hloupost možná, ale je to takový okamžik světlej, jeden ze světlých okamžiků mýho dnešního dne, kdy prostě je příjemný jen tak se i pozdravit, je taková maličkost. Takže to jsem chtěl sdělit a možná vyslat takový zkaz, že až takhle třeba někoho potkáte, a nejenom když přijete do nějaký ordinace třeba nebo tak a do nějaký čekárny a pozdravíte, samozřejmě to je taková jako slušnost, ale i tak lidi, které vůbec neznáte a jdete si takhle po parku, tak třeba můžete pozdravit. Vím, že dříve to bylo takový na horách, že se tak zdravilo, ale když jsem šel naposledy na Lysou před Vánocem a na po Vánocích, tak na Lysou horu u nás v Beskydech, tak čím víc jsme se blížili k té Lysí hoře, tak tím méně lidi zdravili. Nevím, čím to je, jestli to považuji za nějaký jako za nějakou špatnou věc, nebo prostě proč bych měl někoho zdravit jen tak, když ho vlastně vůbec neznám. A taky mi trošku přijde paradoxní, když tohleto nahrávám na sociální síť, tak mi trošku přijde, že je to možná právě tím, že je dneska spousta sociálních sítí a lidi nejsou zvyklí být sociální v normálním životě. Takže možná jenom takový zkaz pro dnešní den. Zkuste, až budete mít nějakou příležitost, nějakou možnost, tak klidně řekněte taky ahoj nebo pozdravte. Jenom tak, je to příjemný a myslím si, že tomu člověku i uděláte příjemnější den. Tak to je ode mě dneska všechno. Mějte se skvěle, užijte si den, užijte si neděli. Čau.